Takže čus lidi, mé jméno je SpongeBob a vítám vás u dalšího videa ze série Minecraft. Je tady jako vždycky Funnyman TV. Oh yeah. Tohle jsem zapojil hudebku. a takže jdem hrát. Cože? To máš z jiný verze, to máš ty Realms. Daj My World. To mám cheaty, to ne. Nevadí. No, tak taky nemůžeš. Tak si vytvoříme nový, no. Bohužel, no. Survival. A create world. Oh yeah. Fail hnedka na začátku. Jo, no takový menší file. Ale spavili jsme se docela dobře. Dobře. Je to dobré. Jo, to tady jo, to tady závodně bavilo. Vám předvedu čutovanýho hosla ze slepicí. Dobře. Já chrandu nějak. Já chrandu. Já chrandu. Jo, takže já se musím jít najít. Takže já to zatím dám Funnymanovi, tak zatím ahoj. Takže Kuba si šel na... Jo, teď mi dal Tatranku. Teď mi dal Tatranku. Tak jeho jméno je Kuba. Že jo? Nedávej mi Tatranku, jdi pryč. A Funnymanovo jméno je Dan. Oni to vědí. Mám sazeničku. Bacha na to. Oh yeah. To bychom asi mohli udělat. Oh yeah. Co jsem to zase udělal? Takže počkejte, já se jenom na něco podívám. Takže tady to zatím nevidím. Dobrý, má to dobře. Tak, tohle. Tak. Tady. Takhle. Takhle lidi. Pojď. Oh yeah. Oh yeah. Menší bug. Další bug, docela jsem to hledal. Ale jako OK. Oh, já jsem... Počkej. Jsem smrtelný. Jestli ne. Je to takový hack. Co to říká? Ok, má hack. Tady to návidím, to pokud zabiju pírka, tam já jdu ráno. Sakra bylo! Jak to, že jsem neumíral? What the hell? Furt se to laguje. No, už šel na hovičku, ale no. Ježíš, co s tím má? Jsem to úplně laguje. Vole. No dobrý. Tak. Na prasátku. Tak. Je to, že mečem nezabijeme. Tak. To je dobrý. Hlavně nepište hejty. Klidně pište do komentářů, co
rádi stáhneme, rádi uploadneme na YouTube. Oh yeah. Já vidím ten můj krávej. Co to tu? Vidíte? Oh yeah. Tamhle. Jo. Tak. Dobrý. Tak a já. Vidíte? Tady je ten. Jinak tohle to jsou začátky. Kdybyste se divili, proč netočíme teď na Riomsu, protože ten se nám nějak lagnul, takže jako bylo celý nějaký divný. Byla to taková spíš zkouška pro ně, ale bylo to celý fakt divný. Takže točíme teď na 14:0. Aby tam nebyly nápisy nahoře. Co tím rychle? Je to přestával bavit. Jeden tam. Bylo pro dnešní video všechno. Čus!